Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Dueto, já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Růžička. Dobrý den. A naším dnešním tématem je klasika Omloop Nieuwsblad a s ní i její taková sesterská klasika Kuurne Brusel Kuurne. To značí jediné, je tady poslední únorový víkend a je tady první dlážděná belgická klasika Omloop Nieuwsblad, kterou vždycky doplňuje právě už zmiňovaná více sprinterská klasika Kuurne Brusel Kuurne. Tenhle dvojblok nám odstartuje belgickou cyklistickou sezónu, která naplňuje pak celé jaro a letošní Omloop si myslím, že přilákal velké hvězdy. Na startu bude Mathieu van der Poel, měl být i Wout van Aert, který se ale na poslední chvíli odhlásil z zdravotních důvodů. A myslím si, že ale i tak se máme na co těšit. Přijedou zajímaví závodníci i zajímavé závodnice na Omloop a to samé na Kuurne. Tam si myslím, že ta bitva bude snad ještě otevřenější než na Omloopu, protože na Omloopu to asi budeme zhrnovat na Mathieu van der Poel versus zbytek světa. Tomu se tady ještě dostaneme, trošku upravená trasa i letos. V minulosti jsme párkrát viděli hromadný sprint na Omloopu, tak letos to je trošku méně pravděpodobné, ale ta možnost tam pořád je. Začneme u žen, podíváme se nejprve na trasu z Gentu do Ninove, 138 km a celkem 7 dlážděných sektorů, pak několik i vlastně nehodnocených nebo respektive nedlážděných úseků stále do kopce. Na trase Edelarberg, Wolvenberg, Leberg, Molenberg, takže samá známá stoupání. Berendries, to je jedno z těch vlastně těžších nedlážděných stoupání, ale pak důležitý už klasický dojezd nebo poslední dvojice stoupání na Omloopu, jak u mužů, tak u žen. Mur-Kapelmur, výjezd na to asi nejznámější stoupání po kostkách, sjezd a výjezd na kratší stoupání Bosberg, které je taky dlážděné a z Bosbergu bude bývat nějakých 13 km do cíle Ninove. Takže už je docela klasická trasa a opět důležitá stoupání Kapelmur, Bosberg, ta poslední dvojice nejdůležitější teda asi ze všeho, ale už předtím samá známá stoupání, takže myslím, že u žen ten vlastně sprint, jako vidíváme občas u mužů, tak u žen myslím, že je méně pravděpodobný vlastně každý rok si myslím, že spíše to končí nějakou menší skupinkou nebo jednotlivcem. Přijedou víceméně všechny favoritky z toho ženského startovního pole, takže tady bude o zábavu postaráno. Zatím chybí v té startovní listině snad jenom Puk Pieterse, která teda se blízkla teďka poměrně vtipným momentem, kdy si projížděla trasu Paříž-Roubaix a v cíli se snažila natrénovat vítěznou oslavu, ale chybovala a málem spadla. Pak se tomu zasmála, takže naštěstí se nic nestalo. Trošku takový trapný moment. Každopádně ty další velké favoritky tady na startu jsou a myslím si, že nás čeká velmi, velmi zajímavá bitva. Pojďme asi postupně, začal bych u týmu FDŽ United Suez, kde bude tou lídryní Demi Vollering. Závodnice, která má s klasikami zkušenost, nemá zase tolik úspěchů tady z těch klasikářských závodů. Přeci jenom ona je spíše ardenářka, rovinářka zase tolik není, ale třeba Ronde vyhrála ve své kariéře už 4krát, pokud se nepletu, jestli dobře počítám, a poražena byla teprve loni, ale ostatní ty dlážděné klasiky jí zatím nikdy moc nevycházely ale jako vítězka Ronde určitě bude chtít pokračovat v té své zatím skvěle rozjeté sezóně, kterou začala na závodě kolem Valencie, kde vyhrála 2 ze 3 etap a celkové pořadí, takže forma tam určitě je, jakožto mistryně Evropy bude vidět v tom dresu mistryně Evropy s tou takovou evropskou vlajkou. Doplní ji pravděpodobně třeba Vittoria Guazzini, Franziska Koch, Eva van Aert nebo Elise Chaby, takže hodně silný tým FDŽ United Suez pro Demi Vollering a Demi Vollering bude jedna z hlavních favoritek. Nepleteš si Ronde s někým jiným, protože pokud se nepletu, tak Demi Vollering ještě Ronde nevyhrála, nepleteš se s Lotte Kopeckou. Já se koukám špatně, to nebyly vítězství, to byly účasti, takže ona jela 4krát a nevyhrála, já jsem se koukal do špatné kolonky. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se, že jo, takže to se taky počítá, ale Demi Vollering podle mě trošku tak nějak ubrala vlastně že už jí tolik nevychází ty Grand Tour a na těch klasikách docela posílala, ale to samé působí, že ty klasikářskou sezónu by mohla mít hodně silnou a věřím docela na Omloopu, že by mohla zajet. Loni vlastně prostě pro vítězství nečekaně dojela Lotte Claes, kdy tam nechali ujet, ale Demi Vollering pak byla nejsilnější vlastně z toho pole těch favoritek,
takže já si myslím, že Demi Floren, který bude hodně silná a přijde podle mě jako jedna z těch hlavních favoritek. Když už jsem zmiňoval Lotte Kopeckou, tak ta taky bude jako jedna z těch velkých favoritek, protože má k dispozici i silný sprint. Nicméně v týmu přijde i Lorena Wiebes, jako nejlepší sprinterka v pelotonu a docela schopná klasikářka, takže uvidíme, jak to vlastně tým SD Works rozjede, protože můžou jet na obě závodnice. Lotte Kopecká by měla být trošku schopnější držet nějaké ostré tempo na těch nejtěžších stoupáních, ale upřímně si myslím, že nejlepší asi volbou by bylo pro tým SD Works to tak nějak jako blokovat, snažit se to do toho sprintu dovést a jenom, že Lotte Kopecky bude třeba jako reagovat na ty nástupy těch favoritek, ale primárně by se měl podle mě snažit to dovést do sprintu a pokusit se vyhrát Lorenou Wiebes. U týmu SD Works bude ještě ten problém, že tam jedou hned 3 závodnice, které můžou, nebo dokonce 4, které můžou myslet na sebe a bude hodně důležité pro ně to ukočírovat, protože tam svoje ambice může mít klidně i Misha Bredevold, která postupně roste ve velmi velkou a velmi schopnou závodnici, která na těch klasikách také jezdí hodně dobře, hodně stabilně a podává dobré výkony. No a přijede i teda veleskušená Anna van der Breggen, která svoji sezonu teda nezačala úplně slavně, na UAE Tour se jí nedařilo a před vlastně tou vrchařskou etapou na Jebel Hafid odstoupila z toho závodu. Ale přijede semka i jako vítězka Flanders z roku 2018, takže i ona s těmi dlážděnými klasikami má nějakou zkušenost z minulosti, ale myslím si, že ty dvě hlavní lídryně by měly být právě Lotte Kopecky a Lorena Wiebes, takže tady tyhle ty dvě. Souhlasím s tím, že možná SD Works to budou chtít tlačit i do sprintu právě pro Lorenu Wiebes s tím, že Lotte Kopecky bude chytat svoji bývalou týmovou kolegyni Demi Follering někde v nástupech, protože Lorena Wiebes v tom sprintu letos už jsme to viděli, je neporazitelná a je nechytatelná. Jediná asi závodnice, která ji teoreticky dokáže vyzvat v tom sprintu, přijede v týmu Lidl Trek a to je Elisa Balzamo, ale tým Lidl Trek tam může taky vsadit na více karet, bude tam třeba Anna Anderson nebo hlavně za mě zajímavá závodnice Shirin van Anrooy, taky závodnice, která má velmi dobré zkušenosti a úspěchy na těch dlážděných klasikách, už byla 3. na Ronde, 2. na Dvarsdorf Flanderen například, takže i tato cyklokrosařka je velmi dobrým typem podle mě na ty klasiky, kde by mohla překvapit. Lídryní ale podle mě bude Elisa Balzamo spíše. Ještě čekáme třeba na potvrzení soupisky u týmu Visma, takže možná, že tam doskočí Marianne Vos. To by taky byla případně možnost pro sprint i vlastně pro nějaké nástupy. A myslím, že už v minulosti vyhrála, takže to by byla taky velká favoritka. Tam uvidíme, jak se teda tým Visma rozhodne. Točíme 2 dny před závodem a ještě tu soupisku neoznámili, takže nám trošku jako hází do toho klasicky už vidle. Marianne, když ti do toho skočím, tak Marianne Vos má program oznámený a měla by začínat až na Strade Bianche, stejně jako třeba tady Pogačar, takže asi bych nečekal, že tam doskočí, ale pak by tu celou klasikářskou sezónu Dvars, Ronde a Roubaix měla obět. Dobře, tak spíše si nepočítejme, ještě bych to úplně nevylučoval, ale pravděpodobně to úplně teda není. Z těch dalších favoritek, které už jsem zmiňoval, obhájkyně prvenství Lotte Claes jako pravděpodobná lídrně týmu Phoenix Premier Tech, možná ještě Kristina Schweinberger jako nějaký záložní plán. V týmu Canyon SRAM Zoe Bechstedt uvidíme zajímavé jméno, která taky si střihává teda cyklokross klasicky, mladá závodnice. Nevím, co od ní moc čeká, zatím jela jenom UAE Tour, ne úplně úspěšně, společně s Cassiou Nevedomou ještě tady bude, ale myslím, že Zoe Bechstedt by měla být tou lídryní toho týmu jako asi nejsilnější klasikářka. Z týmu EF Cedric Kerbal, za mě taky takové zajímavější jméno, které ještě bych rád zmínil, a další závodnice Talita de Jong z týmu Human Powered Health, ale ty největší jsme zmínili, ještě Honza určitě najde někoho tady, ale za mě jsou asi hlavní favoritka v tuhle chvíli souboj mezi FDJ a SD Works. Já bych teda ještě vypíchl Cat Ferguson, mladou britskou závodnici v barvách Movistaru, která už taky na dlážděnou klasiku vyhrála v roce 2024 Bánč, Chimé Bánč, to jí tehdy bylo 18 let a
Je to závodnice, která opravdu je velmi schopná, velmi silná, letos už má 2 etapové výhry, nebo 2 vítězství na svém kontě, v kariéře už 7, v 19 letech opravdu velká kometa, ukazuje, že ta síla je tam obrovská a celý tým Movistar vypadá na papíře hodně silně, tam s ní pojedou Ody Bjanič, Sheila Gutierrez, Liane Lippert, Karis Lloyd a Arlene Sierra, takže to je hodně zajímavý a hodně silný tým, takže já bych nepodceňoval ani mladou britskou závodnici Cat Ferguson tady v tom souboji. Zalif Al-Ula Jayco, třeba Leticia Paternoster nebo Ruby Roseman Ganon v týmu AG Insurance dal tým Leticia Borghesi. A otázka, koukám teďka dál, projíždím, s kým by tady mohli další týmy útočit. UAE tým ADQ s Brody Chapman, Uno X s Alessio Vigiliou nebo Susanne Andersen. Budou tady samozřejmě i české závodnice na startu. Je potvrzená v týmu Cofidis Kristýna Burlová, v týmu Picnic Post NL by se měla představit Daniela Hezinová, takže i české barvy budeme vidět na startu Omloop Noisblad, té nové přejmenované klasiky, už vynechali ten název Het v tom názvu, ale koukám, že to vynechali jenom v tom mužském a ženský se stále jmenuje Omloop Het Noisblad, zatímco mužský je jenom Omloop Noisblad. Ono jako obecně ten trend letos přejmenování těch klasik je úplně na palici. To se na mě nezlobte, protože E3 změnila název opět asi tak jako po milionté za poslední 3 roky, takže je to teď znovu E3 Saxo Classic. Gent-Wevelgem, což je za mě nejvíc nepochopitelné, jeden z nejtradičnějších závodů, se nově jmenuje In Flanders Fields a Paříž-Roubaix se najednou přejmenovalo na Paříž-Roubaix Eau de France, nebo tak nějak se to jmenuje, ten nový závod. A to pak ještě ve Francii teda přejmenovali Dauphiné na ten šílený název Tour, Rhône, Auvergne, Alps, nebo tak nějak je to tam poskládané. Takže se na nás nezlobte, když nám místo In Flanders Fields from Middelkerke to Kamsi budeme říkat Gent-Wevelgem například. A když nám ujede Omloop Het Noisblad. Já si ani nemyslím, že nám to jako jak musí nutně ujíždět. Já to budu jako říkat zcela záměrně stále Gent-Wevelgem a nehodlám to moc změnit, protože všichni to pod tím názvem známe a myslím, že když řeknu In Flanders Fields závod, tak to nevypadá, že ani mluvíme o nějakém závodě. Takže chápu, že to je přejmenování z nějakých jako důvodů, že úplně ten název Gent-Wevelgem už neodpovídá třeba realitě. Na druhou stranu ten název prostě už je nějak zažitý a nemyslím si, že musíme být nutně vázaný na to, že se skutečně každý rok pojede přímo z Gentu do Wevelgemu a pokud to tak nebude každý rok praktikováno, tak ten závod musí být přejmenován. To je jako byste Tour de France nemohla jet mimo Francii, protože je to Tour de France a když se poslední roky stane to mimo Francii, tak by se taky mělo přejmenovat asi, takže já tomu budu říkat asi stále stejně, ale Omloop Noisblad a Omloop Het Noisblad to asi taky mi bude hodně dlouho trvat. A ještě teda moje nejoblíbenější, když už jsme tady u toho přejmenování pro letošek, je klasika DSSK. Co to podle tebe je? DSSK? To zní jako něco z 30. let z Německa, DSSK, ale jako já nevím, Bremer Classic třeba, to je jako No, Bremer Classic už to taky není, už je to Adaxi Classics, ale DSSK je zkratka, pod kterou je teďka znám závod Donostia San Sebastian Klassikova, takže klasika San Sebastian. To má být jako snaha být moderní, že to budeme teďka říkat zkratkou. Asi. Super, takže San Sebastian, DSSK. Pojďme k mužskému omlopu. Tam jsem říkal, že nastala změna trasy. Pojede se taky z Gentu do Ninove na 208 km. Velká část té trasy je podobná, nicméně mužů to trošku pochopitelně těžší ta trasa. Pojede se celkem 12 dlážděných úseků, nebo 13 dlážděných úseků a plus několik těch nedlážděných úseků, nebo nedlážděných kopců, jako třeba Brandries. Ty úseky jsou pak nastřádány především do té poslední třetiny, kdy na 146. kilometru začíná, nebo 145. kilometru začíná ten asi klíčový začátek těch všech sektorů, když se bude najíždět na Elkenberg, pak bude následovat Wolvenberg, Léberg, Brandries a jako, podobně jako u žen. Tam ale nastává změna mezi vlastně tím dojezdem na Brandries, které vrcholí na 174. kilometru, tak poté vlastně vždycky v minulých ročnících omloopů následovala dlouhá rovina a pak se jelo až na Murkapelmur, Bosberg a do cíle. Teď tam vidíte drobnou změnu, kdy tam jsou dvě nedlážděná stoupání, která mají docela malé převýšení, 67 metrů, 83 metrů, takže nic jako brutálního, nic hrozného, ale vzhledem tomu, že vlastně Omloop většinou měl takový neduch, že se jakékoliv nástupy
často sjížděli ještě před Kappelmurem a Kappelmur pak nebyl dostatečně těžký na to, aby to dostatečně zredukoval ten peloton, tak pak jsme viděli ty hromadné sprinty, jako třeba i loni, tak teďka vlastně organizátoři chtěli se tomuhle předejít a dali tam krátká stoupání, která by to měla trošku tomu zabránit a pak teda po nich výjezd na Mur Bosberg, to už zůstává stejné a z Bosbergu 12 km do cíle, do Ninové to je vlastně stejný závěr jak u žen. Já tě jenom poupravím, i Tenbosse nebo ta dvě stoupání Tenbosse i Parikeberg jsou přidaná i do toho ženského závodu mezi Berendries a Mur-Kappelmur, takže se pojede i ta ženská trasa po tom stejném profilu a ještě teda co je taková tradice tady u těch ženských závodů, jak jsme zvyklí, že mužské závody většinou končí pozdě po těch ženských, tak právě tady ty belgické klasiky to mají naopak a i ženský omlop se bude dojíždět až po tom mužském, takže tak, no každopádně pojďme na tu startovní listinu mužského závodu, začneme asi u týmu Alpecin Premier Tech, Matěj van der Poel, Jasper Philipsen, absolutní klasikářská dominantní síla tady na startu, která přijela převálcovat omlop, vyhrát to podle mě ve stylu 1-2, 1 Matěj van der Poel, 2 Jasper Philipsen a myslím si, že nic míň asi z omlopu brát nemůžou a asi ani nechtějí. Pak ještě doplní třeba Caden Gross, aby to nebylo málo, který taky si myslím, že vůbec nemusí být špatný v podobném terénu, on opravdu umí zajet těžký terén a má rychlý závěr. Takže Matěj van der Poel doskočil tam, myslím, že někdy ve středu, na poslední chvíli to vypadalo, že nakonec startovat nebude a nakonec se ukázalo, že startovat bude, že ho přece jenom zlákalo to, že omlop je jedna z těch dvou velkých klasik, které v kariéře ještě nevyhrál, takže on už vyhrál v kariéře skoro všechno, kromě právě omlopu, kde ani v kariéře nikdy nestartoval, což je zajímavé, ale společně s Jasperem Philipsenem, který naopak omlop loni tu dojel třetí, pokud se nepletu, takže je závod, který dokáže úplně v pohodě vyhrát, si myslím. Ale jaká bude strategie Alpecinu, tak já si myslím, že Van der Poel prostě, byť jsme u něj v minulosti viděli některou jako takovou kolegialitu a třeba nějaké bojkotování tempa vepředu, aby tam se vrátil Philipsen a on pak připravil pozici pro Philipsena, tak tady si přece jenom myslím, je to závod, který nevyhrál, myslím si, že Van der Poel bude nastupovat a nebude se toho úplně bát, bude se chtít otestovat nohy, ale třeba většinou takhle z kraje sezóny Van der Poel občas mívá jeden slabší den, tak třeba se to vybere právě na omlopu. A nebo taky ne, já si myslím, že i tak je hlavním favoritem a že si pro to vítězství podle mě s velkou pravděpodobností dojede. Přeci jenom je to věc, o které se mluvilo dlouho, že se na ní chystá, takže podle mě bude připravený a není to za mě nějaké úplně uspěchané rozhodnutí. Za mě je to plánované, přesně takhle si to vytyčili a akorát prostě otáleli s tím oznámením toho startu, přišlo to opravdu až ve středu. No a v reakci na to teda ve čtvrtek tým Visma přišel s tím, že Wout van Aert, jehož start byl hodně dlouho dopředu oznámený, že na omloupu bude, tak nakonec nebude kvůli nějaké nemoci, blíže nespecifikované, takže ve Vismě řádí nemoc, vyřadila Jonase Vingegora z UAE Tour a Wouta van Aerta z omloupu zlým jazykům by se klidně chtělo říct, že záhadná nemoc se vyřazuje při nějakých soubojích, před nějakými souboji, které by mohly teoreticky prohrát, ale to jsou samozřejmě zlý jazykové. Určitě pro Wouta van Aerta lepší dolečit tu nemoc a dolečit pořádně to zranění, než se zbytečně teda hnát do nějakého závodu. A Visma teda dneska zaperlila tím, že vydala nějaké video a oznámili nového sponzora. Jestli se k tomu na chviličku vyjádříme, já jsem si hledal, co to je to nějaká francouzská společnost, která se zabývá generativní AI, umělou inteligencí, vznikla vlastně před 3 lety a moc teda nevím, v čem tady to partnerství jako spočíná a v čem může Vismě přispět. Tak asi penězmi a oni je dají na dres, to je jako jediné, co mi tak napadá, ale nebo dají na web, že je zkrátka asi to bude klasický sponzor, nevím, jestli tam bude nějaká jako spolupráce uší, že by nějak pomáhalo AI v tréninku, to si myslím, že ty týmy už do jisté míry využívají tak jako tak. A takže Visma bez Van Aerta, Van der Poel souhlasím, že prostě favorit je obrovský, největší a bude těžké ho konkurovat. A pokud Van der Poel náhodou neujede, tak tam bude Philipsen, který to bude jezdit zezadu a bude jako hlavní favorit do toho sprintu. Že extrémní síla pro Alpecin, nejenom pro omlop, to bude platit i pro vlastně všechny ty klasiky na jaře víceméně, že budou hlavní favoriti, pokud nebude na startu Pogačar.
Takže, ale u Vizmy bych ještě zůstal, protože tam jsou zajímaví jezdci. Christoph Laporte začal sezónu poměrně zajímavě, je tam s ním Axel Zinglet, Timo Kielich, Per Sternhagenes, Eduardo Affini, Piero Matteo, no a jezdec, na kterého já budu hodně zvědavý, a to je Matthew Brennan. Norský závodník, který letos jede plnou klasikářskou sezónu, už jel loni a nejeli teda vůbec špatně, nutno říci, tu svoji první zkušenost, vyzkoušel si tam některé ty závody, hlavně teda omlop, Grand Prix Dinane a Paříž-Roubaix, všechny závody dojel, Grand Prix Dinane dokonce vyhrál. Na omloupu byl 69. Zase to ale byla jeho první profesionální zkušenost s kostkami. A co myslíš, šance mladého Brita? Přeci jenom nějaké ty kopce zvládnout umí, sílu v nohách má teda obrovskou, nemůže být takovým černým koněm do top 5 nebo dokonce na pódium? Já jsem určitě od Vesmy nechtěl odbíhat, protože právě jsem chtěl pak říct, že i bez Van Aerta mají velkou sílu. Brennan jasný lídr za mě a já nevím, jaká bude asi nejlepší strategie pro Vismu, protože zase si myslím, že Brennan, pokud by třeba chtěl, on ty kopce má super a bude schopen dojet třeba, ne, že by byl schopen nastupovat, si myslím, v těch kopcích, ale bude zkrátka schopen se držet i nějakých těch těžších nástupů, ale zase se bojím, aby to třeba nepřepál, aby tam někde se nebyl až přemotivovaný, držel se za Van der Poelem a skončilo by to, jak to často to, co končívá, že chvilku se s ním držíte a pak odpadnete a nakonec skončíte hluboko v poli poražených. Takže pro asi Vismu nejlepší strategie bude seskupit se kolem Brennana, spojit se ideálně s nějakými týmy typu Quickstep, které taky budou chtít do sprintu a trošku tak nějak zkrátka kontrolovat Van der Poola, protože omlop je těžký závod, těžší než loni, ale jestli někde můžete jako vlastně využít toho početní převahy, tak je to právě na omlop, protože tu hodně úseků po rovině, hodně úseků vlastně, které nejsou v těch těžkých stoupáních, nejsou to Flandry, a podle mě Visma i pak Quickstep, jak se k němu za chvíli dostaneme, mají ten tým na to, aby Van der Poola, pořád to bude těžké, ale mají šanci ho, myslím, do určité míry kontrolovat a pokusit se do toho sprintu dovést. A myslím, že to by měla být strategie Vismy a asi teda i to bude určitě strategie Quickstepu. Protože Sudal Quickstep, ale může to zkusit i trošku jinak. Mají sice Paula Maniera, se kterým to budou chtít dovést do sprintu, jezdce, který loni skončil na omlopu druhý, stříbrný za vítězným Sørenem Werenskjeldem, ale pak tam mají závodníka, který teda letos vypadá zatím hodně dobře, tu sezónu odstartoval parádně, a to je Dylan van Baarle. Taky bývalý vítěz, pokud se nepletu, omloupu, ano, z roku 2023, a Dylan van Baarle a jeho šance za mě jsou poměrně velké. Je to jezdec, o kterém se teďka tolik nemluví po těch pár letech ve Vizmě, kde byl trošku ve stínu a trošku v útlumu. Teďka v Sudalu vypadá, že zase trošku pookřál a klidně může bojovat o ty nejvyšší příčky a být nebezpečným vyzývatelem pro Van der Poola. Byl vlastně 10. při výjezdu na Malau, což je to stoupání, které jsou na Algarve, to asi 2 km dlouhé prudké stoupání, které 10. pro za spoustu závodníků z celkového pořadí, takže tu formu má fantastickou. A to je závodník, který zase nemá sprint moc, takže tam pokud nějaká strategie na Van Baarleho bude, tak bude asi nějaký nástup daleko před cílem, než určitě se to nebude nechávat až na Kapelmur, si myslím, to by bylo už moc pozdě a riskoval by tím, že by vlastně rozjel tempo a udržel by se ho nějaký rychlejší závodník, takže Van Baarle skutečně musí daleko před cílem a pokud to nevyjde, tak prostě pojedou určitě na Maniera, který pak je schopen docela ty kopce přejíždět, byť má taky určitě ještě v tomhle rezervy a třeba Brennan v tom, co by měl být hodně silnější v těch jednotlivých stoupáních. Takže je tam velké riziko třeba, že Brennan v té čelní skupině zůstane a Manier už ne, takže Manier bude spoléhat na trošku lehčí závod. Ale pojďme se podívat na nějaké závodníky, které by vlastně ne, kteří budou spoléhat na sprint, ale kteří budou třeba zkoušet věřit si na Van der Poola, budou zkoušet nějakou útočnější strategii. On to teď zmiňoval před závodem závodníka, který má velice dobrou formu, a to je Tom Pidcock, lídr týmu Q36,5, který, jak jsme vlastně letos opravdu sice má jenom jedno vítězství, a tak nějak chybou taktických rozhodnutích jich není daleko více, protože on v těch závodech vždycky, co letos objel, což byla Andaluse, Klasika Jaén a Murcie, tak tam vždycky působil perfektně, možná i nejsilnější, a pak nakonec to nějak nechal prováhat, utéct. Ale ta čísla, která vykazuje, jsou letos fantastická, obzvlášť na vlastně krátkých stoupáních, řekněme do 5 minut, což přesně na omlopům bude sedět. Na druhou stranu
jsou to zase kostky. Tam Pidcock podle mě hodně spoléhá na to, že se může tak nějak stoupnout, je hodně lehký. Je to něco jiného, tady na Kapelmuru asi bude muset obě to stoupání v sedě, nebo závodníci tradičně objíždějí v sedě. To může být nějaká nevýhoda, ale pak jsou to zase stoupání jako Berendries, která podle mě je přesně to, v čem teďka patří v tuhle chvíli vlastně asfaltová stoupání, 2 km nebo kilometr dlouhá. To je teďka v tuhle chvíli podle mě jeden z top 5 závodníků na světě, možná i výš ukáže tuhle sezónu. No, je fakt, že omlop je asi jediná dlážděná klasika, kterou letos pojede, což u mě zbuzuje trošičku zvýšený prst. Na druhou stranu on na omlopu má docela dobré výsledky, dostává se tam docela pravidelně do top 10. Třeba v roce 2023 byl 5., 2024 byl 8., ale opravdu je to jediná dlážděná klasika, kterou pojede, pak teda ještě Brabantský šíp, ale jinak by se měl soustředit na Sanremo, Milan, Turín, Strade Bianche. Formu musí mít dobrou, nebo má dobrou, to známe, to jsme viděli. Uvidíme, jak se mu bude dařit na těch kostkách. Já si myslím, že na první dobrou ho můžeme považovat za druhého největšího favorita, ale když se na to podíváme kolem a kolem, je tady spoustu závodníků, kteří ho tady můžou překvapit, protože on přeci jenom opravdu nemá takovou tu typickou klasikářskou postavu. Je opravdu hodně drobný, hodně lehký na klasikáře a musí to tam rvát takovou tou svojí libojovností trošičku víc než všichni ostatní, ale rozhodně favorit na top 10 za mě Tom Pidcock je. Další z jezdců, kteří to nebudou chtít určitě nechávat na sprint, je za mě, a teď jsem ho ztratil, jsou jezdci týmu UAE, kteří sice přijedou s Juanem Sebastianem Molánem, ale ten ve sprintu proti Brennanovi, Manierovi nebo Philipsenovi nebude mít tolik šancí, i když tu sezonu má dobrou, ale jsou tam třeba Nils Politt, Florian Vermeersch nebo Tim Wellens, který se dobře prezentoval na klasice Jaén, a UAE bude další z týmu, který by mohl to roznastupovat, rozútočit. Jako musí, byť Milano určitou šanci má, ale podle mě šance, že přežije veškerá ta stoupání a pak porazí vyhrát i ten sprint, je neúplně vysoká, takže teďka nejlepší šance pro ně je asi Wellens, byť Nils Politt taky byl v minulosti druhý 2 roky zpátky, takže proč ne i Nils Politt. Z těch dalších závodníků, tak obhájce prvenství nezapomínejme, Søren Weichelt, opravdu loni dokázal tento závod vyhrát, ale třeba zajímavé jméno i Jonas Abrahamsen, to si myslím, že klidně, pokud ujede daleko před cílem, měla by to být jeho strategie, ujede daleko před cílem, tak klidně taky může být docela pak silný a dojet daleko. Matej Mohorič jako lídr týmu Bahrain společně s Alekem Segertem, tak to je takový závodníci, kteří uvidíme, úplně od nich nemám velká očekávání, ale šance tu je. Tým Decathlon, Stefan Bissegger jako loni top 10 z Paříž-Roubaix, ale především teďka Tobias Lund, vítěz závodu Karel Evans Great Ocean Road Race, což je zvoněný závod, on to přežil docela s přehledem, přežil vlastně ty stoupání tam, takže Tobias Lund dokáže přežít i Kapelmur. Myslím si, že Kapelmur na něj bude až moc těžký, on by přesně potřeboval takový ten scénář toho sprintu té skupiny, ve které on se pak udrží, protože on na tom v kopcích bude za mě podobně jako třeba Jasper Philipsen, takže tam pak by jeho šance byla, ale myslím si, že pokud to tam roznastupí Van der Poelové a jemu podobní, tak to pro něj bude hodně náročné a v té čelní skupině nebude. Ne, že bych ho chtěl podceňovat, ale myslím si, že to bude nad jeho síly. Pak jsou tady týmy EF třeba s Kasperem Asgrenem nebo Vincenzem Albanězem, Lukem Lamperty, Marinem Vandenbergem, Grupama s Valentanem Maduásem. A 2 zajímavé týmy za mě další jsou Ineos a Lidl Trek. Začneme u Lidl Trek, který má moc pěkně vyrovnanou soupisku. Tam jsou opravdu hodně silní a solidní závodníci. Nejede ani Milan, ani Pedersen, což otevírá příležitost pro spoustu závodníků od Serena Kraga Andersena, Tomse Skoinče, Tima Torna Teutenberga, Edvarda Teunce, Otto Fergardeho, až po 2 za mě lídry před závodem, a to je Albert Witten Philipsen a Matthias Vacek. Matthias Vacek jste teďka nechal slyšet, že klasiky jsou pro něj hodně velký cíl, že tomu obětoval celou zimu a že letos zkrátka chce vyhrát nějakou klasiku. A upřímně, Mats Pedersen má za sebou neúplně příjemné zranění, zlomené zápěstí, zlomená klíční kost. Dneska jsem zrovna viděl video, že poprvé se po tom zranění postavil na kolo a venku objel nějakou tréninkovou jízdu, takže je dost pravděpodobné, že i přes ty zlomeniny zvládne obět některé klasiky. Otázka je, v jaké formě. A tak je klidně možné, že na Matyasi Vackovi letos bude ležet a právě i na Philipsenovi budou ležet ty a Milanovi, co se týče nějakých, řekněme, lehčích klasik.
ale bude na nich ležet odpovědnost za úspěch vlastně tracku na těch herních klasikách. A jestli Matěj Vacek říká, že obětoval tu zimu té přípravy na klasiky, tak úplně nemám důvod, proč mu nevěřit. On skutečně jako Matěj Vacek na ty klasiky je podle mě ideálně postavený závodník, má výbušnost, má rychlost, zároveň to není zase úplně taková jako úplně miniaturní závodník, jako jsme mluvili o Pidcockovi, který by neměl mít zase problémy na těch kostkách, takže jestli pokud Van der Poel vyrazí na Kappelmoru, tak jestli budu si jako mít nějaké sebevědomí, že Matěj Vacek ho dokáže udržet, to bych úplně neměl, ale uvidíme. Matěj Vacek minimálně na nějaké vysoké umístění bych mu věřil. I v tom sprintu je rychlý. Určitě, já mu taky věřím. Ještě ve dvojici s Philipsenem mohou být hodně nebezpeční, protože Albert Witten Philipsen to je fenomén, a ten si myslím, že tam může také létat, ale u něj nevíme, jakou má formu takhle z kraje sezóny. V Ineosu tam je asi dvojice lídrů Ben Turner, Samuel Watson, možná Magnus Sheffield a myslím si, že u Turnera s Watsonem to bude na aktuální formě. Kdo se bude prostě cítit líp, tak na toho pojedou. Turner má jako podle mě docela dobrou formu. Dojel i v desítce na nějakém vrcharském závodě, jestli to byl teďka Na Valencii. Takže podle mě má dobrou formu, je rychlý, takže to je asi klidně i černý kůň takového závodu. Ne, že bych mu vyloženě věřil na tu výhru, ale myslím si, že by to nebylo úplně jako překvapení, pokud by byl hodně vysoko. Další velký závodník, Arnaud Delis, ten už taky v minulosti jsme si říkali, že Omlop musí být závod, který prostě dokáže vyhrát, zatím ho ještě nevyhrál, i když tomu několikrát byl blízko, byl tu myslím i druhý, ale letos ta forma zase není úplně tak excelentní, je to jakoby 6. místo na Alméry, to byl hromadný sprint, na Algarve jel, tam to byly 2 sprinty, v jednom vůbec nebyl, v jednom skončil 5. Nevím, co se o tom myslet vlastně. Arnaud Delis většinou přijíždí na Omlop jako velký favorit, po tom, co už vyhrál spoustu závodů někde ve Francii a podobně. Letos je úplně v opačné pozici a vůbec nevím, co od něj čekat. Myslím si, že Arnaud Delis, těžko říct, myslím si, že jako dokázal asi po Algarve trošku ještě potrénovat tu formu zlepšit, ale otázka, jestli to bude stačit na ty nejlepší. On taky teda ty výkony jeho jsou hodně rozkývané, protože někdy tam je prostě v top 3 a jindy je 80. jako loni, kdy skončil hluboko v poli poražených, takže u Arnauda Delisho já mám trošku otazníček a úplně to není jezdec, kterému bych 100% věřil, že tam bude míchat těmi kartami, zatím mě letos nepřesvědčuje. Kdo naopak je hodně silný a myslím si, že se dostává možná i do životní formy a může být nebezpečný a taky už má na svém kontě klasikářskou výhru, i když Schent Wevelgem, nebo teda In Flanders Fields from Middelkerke to Wevelgem, tak to je Biniam Girmay z týmu NSN Cycling Team, tam je vidět, že ten přestup mu hodně sedl. Společně s Luisem Aským, Matisem Luvelem by to mohla být hodně zajímavá skupina jezdců, která tam může míchat kartami a myslím si, že Biniam Girmay se bude hodně snažit udržet se v tom čele a být na co nejlepší pozici. Tým Red Bull Bora Hansgrohe přivede Jordiho Meuse, Laurence Pittyho, který letos vypadá zatím poměrně dobře, lépe než v té minulé sezóně. Za tým Jayco Alula lídr asi Amaury Capiot v týmu Picnic Posten L. Tam bych asi nějakého velkého favorita nehledal, přijede sice John Degenkolb, ale tam už ty roky jeho největší slávy, a kdy by na takovýchhle klasikách bojoval o výhru, jsou dávno pryč. XDS Astana tým, Davide Ballerini, Alberto Bettiol, tradičně silný bývá na těchto závodech Aaron Gate, v Cofidisu třeba Jente Biermann, Stanislav Anělkovský, Dylan Teuns, Hugo Páš. A pak ještě pro kontinentální týmy v Tudoru nesmíme zapomenout na Stefana Kinga, jezdec, který na závodech přesně typu Omlop je vždycky nebezpečný a vždycky silný. Je to několikrát nebo téměř pokaždé dojede v top 5, buď na Rubé nebo na Ronde, takže hodně zkušený klasikář, společně s ním by tam měl být třeba Matteo Trentin, další nebezpečný závodník, Luca Mozzato taky. A Petr Kelemen, jakožto asi spíš nějaký domestik pomocník, v týmu Burgos tam bude zase Vojta Kmínek, další český závodník v Totalu, Antony Turžis, doufejme, že třeba o něm uslyšíme tuhle sezónu, a za tým Unibet Rous Rakic, početná československá skupina Matyáš i Tomáš Kopečtí a Lukáš Kubiš. A Lukáš Kubiš to bylo něj, myslím, v desítce vysoko, nějaký 6. Takže taky závodník, který klidně může cílit na podobné umístění a ta první desítka by asi měl být cíl, ale jako na Omlopu je podle mě ohromné množství závodníků, který skutečně to první závod, první klasika v sezóně, takhle velká, takže typicky třeba právě Stefan King, to může být závodník, který dojde z tý, ale a nebude vůbec vidět, anebo může prostě ten závod sednout a dojet opravdu vysoko, což on často v těch klasikách vysoko dojíždí.
a ať se to nezdá, tak má docela i rychlý ten sprint závěru po takhle těžkém závodě. Takže opravdu těžké typovat, máme tu jasného favorita Van der Poola, ale ten zbytek je absolutně jako otevřená kniha a je tu dalších 20 závodníků, co můžou dojet vysoko, anebo můžou úplně selhat. Natipujeme si na konci, pojďme na Kurne-Brusel-Kurne, tradiční klasika, jedna z největších, asi společně bych řekl, z Paříž Tour a Milan Turín, která není ve World Tour, ale je v té druhé kategorii Pro Tour. Letos mi přijde, že trošičku náročnější trasa, především těch prvních 134 km je hodně zvlněných a bude to tam docela bolet, jsou tam náročné stoupání, hnedka na 16. km třeba Tegenberg, pak tam z těch známějších stoupání třeba Bergtenute, Lahub, teďka hledám, co tam bylo, Oudestraat, Kruisberg, Kotterberg a tak podobně, ale Kruisberg je právě posledním stoupáním, to má 1,1 km 5,9%, to je zrovna nedlážděné stoupání, těch dlážděných úseků je tam celkem 5, ale za Kruisbergem pak je 70 km víceméně po rovině a v závěru v Kurne takové ty tradiční okruhy, jak se na předměstí Kortrýku vždycky končí. No a tady se to pole favoritů trošičku mění, i ta skladba, spoustu jezdců, kteří jedou omlop, pak nejedou na Kurne, viz třeba Matěj van der Poel, někteří jezdci si dají dvoják, někteří jezdci zase jedou třeba jenom na Kurne a nejedou na omlop, jako třeba v týmu Trek je to Jonathan Milan, který přijede jenom na Kurne-Brusel-Kurne a myslím si, že bude hlavním favoritem celého toho závodu. To bych se nebál prohlásit, že Milan přijede jako číslo 1. Tam asi bude právě zajímavé souboj Alpecinu s Trekem, kde si myslím, že Alpecin to bude chtít udělat co nejtěžší ten závod, protože mají v týmu Jaspera Philipsena, který je obhájce prvenství a v těch kopcích si myslím, že by měl mít trošku navrch na úkor Milana. Na druhou stranu z těch kopců vždycky na Kurne je to daleko do cíle a tak Trek v tom si taky souhlasím, že Milan v tom sprintu, pokud bude v tom sprintu v cíli, tak bude hlavní favorit, o tom asi žádná, ale uvidíme, jestli to dokáže ty kopce přežít. Já bych věřil, že tam klidně může zaváhat, mít trošku problémy, ale pak bude spoustu prostoru to vlastně sjet zpátky, takže nicméně i tak si myslím, že Alpecin to bude zkoušet a trošku potrhat ten peloton. Z těch dalších sprinterů Tobias Stund, už jsme ho zmiňovali u Omlopu, tak pokud u Omlopu jsme mu moc nevěřili, tak tady musíme věřit o poznání více. Filba House z Bahrajnu, Vincenzo Albanese v týmu EF, nebo Noah Hobbs, spíše jako ten sprinter toho týmu, Paul Penue v Grupámě a pak spoustu závodníků, o kterých jsme už mluvili o Omlopu. Takže Delhi flotu si myslím, že bude cílit na vítězství tady. Girmay v týmu NSN, tam uvidíme. Girmay klidně může být hodně černý kůň na oba dva ty závody, protože hodně rychlý závodník, který zvládne před kopce. Jordi Meus z týmu Bora, taky zajímavý závodník, docela i se silným týmem, přede k němu i Danny van Poppel, nebo bratři Van Dijkové, Laurent Spitty, takže Arne Marit, takže hodně silný rozjížděčí vlak týmu Bora. Když půjdeme dál, hlavně po těch sprinterech, v Sudalu by to měl být Paul Manier, v Jakeu Pascal Ackermann. Lídrem pikniku bude Pavel Bittner, další jezdec, který je na Kurne hodně silný, hodně nebezpečný, je to profil, který mu sedí. Za Vizmu bude na tom startu Matthew Brennan, UAE znovu, stejná sestava jako jede na omlop, budou to asi spíš chtít rozervat, než spoléhat třeba na Molána. Tým Uno X překvapivě zatím v té předběžné startovce jim nesvítí Søren Werenskiold, ale ještě neoznámili tu soupisku, takže je dost možné, že ho tam dosadí, protože z těch jezdců, kteří tam jsou, si myslím, že tam úplně v tuhle chvíli žádný sprinter nesvítí. Abrahamsen, Bevort, Uriel Steinbuge, Hvitberg, Ingebrigtsen, Henrik Pedersen, Ressl a Tiller, to nejsou prostě sprinteři, takže Uno X, pokud chce mít nějakou šanci, tak by tam měli dopsat ještě Werenskilda. Astana, tam nejrychlejším závodníkem buď Max Kanter nebo Gleb Syriza. V Burgosu zase bude na startu Vojta Kmínek, Kofidis s Milanem Fretánem, jezdec, který zrovna do takového typu závodu a do takového zmateného finiše, jako na Kurne bývá, by nemusel být vůbec špatný typ. Na startu by se objeví i tým Modern Adventure Pro Cycling, uvidíme, na koho oni by mohli sprintovat, možná na Rileyho Picklera nebo na Koula Kesslera. Pinarello s Fredem Wrightem a tým Flanders Ballast s Tomem Krabem, který už má 2 výhry v letošní sezóně. Total přemýšlím, na koho by mohli sprintovat Baptiste Vadič nebo Emilien Janier, Unibetrou s Rakic s Dylanem Groenewegenem a Tudor s Michaelem Zillardem, Matem Trentinem, Lukem Mocátem, Stefanem Kingem.
Přemýšlím, jestli je nějaká šance, že to nebude ve sprintu, protože v minulosti už jsme párkrát měli takové pokusy. Van der Poel to zkoušel tenkrát s Narváezem asi 4 roky zpátky a skoro jim to vyšlo, ale prostě ta dlouhá rovina po těch kopcích je až moc dlouhá, aby většinou ten únik udržel, ale nejsou to úplně navíc závodní, je tu ohromné množství těch sprinterských týmů a nejsou tu právě závodníci typu Van der Poel, kteří budou mít úplně jako silní závodníci typu Van der Poel, kteří budou mít motivaci nastupovat a schopnost to udržet. Takže tady bych asi skutečně věřil, že na Kur nás čeká další sprint, pokud, jak tak bývá, se to nerozdělí na větru, což klidně ta možnost tu je. Na Kurne to taky bývá, že se to dělí na větru. Já jednoho takového silného závodníka vidím a to je za mě Tim Wellens, přesně jezdec, který tohle to dokáže a v minulosti vlastně takhle v roce 2024 byl v ujeté skupině s Woutem van Aertem a Jarem Laskánem. Rok předtím třeba ujela taky skupina, kde tam byl týž Beno, Matej Mohorič, Taco van der Horn, právě znovu Tim Wellens a Nathan van Hooijdonk, takže ne vždy to opravdu končí sprintem a obou těch posledních dvou případech, kdy to tak bylo, takže roky 24-23 byl v té ujeté skupině Tim Wellens, tak proč by nemohl ujet zrovna Tim Wellens? Vlastně jo, proč ne? Teď koukám na startu, nebude asi Ineos. Upřímně, oni sice nějak není přístup k tomu závodění, ale co jsem nikdy nechápal, je úplně jejich rozvržení závodů. Občas mi připadá, že některých závodů z nějakého důvodu nestartují, i když mají ideální závodníky. Teďka ten tým vůbec vlastně nepošlou na Kurne, což jako Ben Turner, říkám, by klidně mohl, asi by nebyl favorit na výhru, ale mohl by dojet vysoko, takže nechápu úplně proč, ale jejich rozhodnutí a takhle Kurne to trošku v rychlosti, ale skutečně ty závodníci jsou často stejní a pokud nejsou stejní, tak jsou vlastně sprinteři předu, jako právě Chrenwech nebo Milan, to jsou asi ti hlavní, kteří vlastně nestartují na omlopu a objeví se až na Kurne. No, myslím si, že takhle máme rozebráno a je na čase si natypovat top 3. Takže top 3 ženský omlop, top 3 mužský omlop, top 3 Kurne, Brusel, Kurne. Nechám ti slovo, můžeš začít u ženského omlopu. Což znamená, že ještě nemáš rozmyšleno, že mi dáváš ne, slovo. Mám, samozřejmě, že nemám. Takže já půjdu možná od prvního místa, typnu, že vyhraje Demi Follering, druhá Lorena Wiebes a třetí Elisa Balsamo. Tak já řeknu, že vyhraje Lotte Kopecky před Cat Ferguson a třetí skončí závodnice, o které jsme vůbec nemluvili v tom představení, Kassian Jevedoma. Dobře. Muži, tak Van der Poel vyhraje, tam tomu přece věřím, že překvapení se konat nebude a čekám, že vyhraje před nějakou větší skupinou nebude Philipsen, takže Philipsen tam nebude střílet, dojde se pro druhé místo a třetí třeba Ben Turner, jako ve sprintu pak. Já teda taky se držím Philipsena vítězného, ale říkám, že druhý budu věřit českým barvám, takže Matyas Vacek a třetí místo si dojede za nimi Biniam Girmay. Jenom typuješ Van der Poel na vítězství, řekl si Philipsena. Ano, Van der Poel na vítězství. Jsem si říkal, to bude jenom Já jsem řekl Philipsen. A pojďme na Kurne, tak sprint v Kurne. Tak já schválně zkusím, že nevyhraje Milan a že Philipsen ve sprintu porazí, zvítězí před Milanem a třetí bude Girmay. Tak loni se to stalo, že Philipsen vyhrál a Milan tam zůstal úplně mimo pozici až 6. takže není to nic, co by se nemohlo stát, ale já půjdu cestou teda vítězství Jonathana Milana. Druhý bude za mě Paul Manier a třetí Pavel Bittner, který tady v těch chaotických dojezdech bývá silný. Koukám, úplně vynecháváme Brennana, zajímavé, toho bych čekal, že tam jeden z nás dá. Já mu asi víc věřím na omlop, že by mohl překvapit a jako může klidně omlop vyhrát, nebyl by to asi tak jako obrovský šok pro mě, kdyby vyhrál omlop na Kurne, ta šance podle mě zase tak vysoká není, protože ve sprintu je rychlý a je tu spoustu prostě rychlejších závodníků. Jako je fakt, že vlastně my Brennana úplně z těch největších sprintů ještě neznáme, protože on loni vyhrál sice spoustu závodů a spoustu etap ve spoustě závodech, ale nikdy to nebylo, že by tam byla úplně nějaká, nechci snižovat tu váhu těch závodů a té sprinterské konkurence, ale vlastně tam nikdy pořádně ta sprinterská konkurence nebyla. Když vyhrál World Tour klasiku nebo World Tour závod na závodě kolem Polska, tak porazil Bena Turnera a Andreu Bajoliho ve stoupavém dojezdu a
My ho ještě vlastně pořádně neznáme, no, tady v těch velkých hromadných sprintech a on teda loni teda ve spoustě těch sprintů rozjížděl i Olava Koje. Já myslím, že se bude nacházet a že bude dojíždět vysoko v těch hromadných sprintech, ale přece jenom nikdy to nebude závodník sprinter typu Philipsen Milan, kteří prostě budou schopni vyhrávat 5 sprintů na Tour de France, ale rychlý bude a pokud na Kurne sprintovat bude, tak si myslím, že dojde vysoko, ale ne, že nevyhraje. No rozhodně nebude jako ty Merlier, což je jako čistokrevný sprinter, přece jenom Milan i Philipsen jsou alespoň maličko šmrnclí i třeba právě tím klasikářem, nebo Milan možná i trošku i časovkářem, takže Brennan bude se řadit taky spíš do tohohle z toho ranku, ne jak třeba Merlier nebo před ním třeba Groenewegen, Caleb Ewan a tak, ti čistokrevní sprinteři. Takže uvidíme klasikářský víkend, já se hodně těším, jsem docela dost natěšený a čekám od Omlopu možná trošku zajímavější ročník, než byl loni. Doufejme, že nám to neskazí Van der Poel a že neujede 60 km před cílem a bude rozhodnuto. A myslím si, že tentokrát, a obzvlášť na Omlopu, že ten scénář úplně není pravděpodobný. A byť Van der Poel hlavní favorit je, tak si nemyslím, že by měl vyhrát nějakým jako obrovským náskokem, jako ho často vídáme na Flandrech a podobně. Já si myslím, že on klidně, pokud ten závod bude třeba pasivní, že bude vyčkávat až na Kaplmur. Já si myslím, že on je jako tak silný, že na tom Kaplmuru je schopný prostě urvat všechny a pak těch zbylých 17 kilometrů dojede sám, anebo když tam s ním ujedou 2-3 lidi, tak je urve prostě na Bosbergu, ale klidně může vyčkávat, ale já si myslím, že i s tou pozměněnou trasou, která je trošičku více kopcovitá, jak tam jsou přidané ty 2 kopce, že se nebude čekat až na Kaplmur a bude se rozhodovat a bojovat o tu výhru daleko dřív před cílem. Tam zase pokud by byla velká skupina pod Kaplumorem, tak je riziko, že už by to jel na Philipsena. Takže uvidíme. Pak se těším a jak na Kurne, tak na Omlop a uvidíme, co nás čeká na prvních vlastně dlážděných úsecích této sezóny, které odstartují, pak se na chvilku odpočneme, příští týden pak Stráde, ale Omlop uvidíme, doufáme, že to bude zajímavý závod a nenechte se ujít. Takže my se na vás budeme těšit pak v neděli s rozborem Omloopu a Kurne Brusel Kurne, takže do té doby naviděnou, naslyšenou, nashledanou. Naschledanou.